to nejsme. A ženějte si něco dobrého pití a za pár málo chvil to opravdu už na ostro odstartujeme. Díky moc. Ředitel soutěže Mistr České republiky pan Roberto Vodný. Je se také mis. Jako 12 týmek, 3 nastoupí do rozjetého vlaku, finálového vlaku Mistr České republiky. A další 3 přibydou. Dnes 17 hodin. Já poprosím, aby se nám dívky přeřadili, aby tak mohla začít módní přehlídka krásné elegantní módy Jakuba Podvářky. Já jsem ráda, že tady mají tak obrovskou podporu, protože to je pro ně velice důležité. A pojďme si už představit dívku s číslem 1 a tou je Tereza Žáková. Tereska pochází z Prostějova a má tady i obrovské fanoušky. Prostějov, jste tady? Prostějov tady samozřejmě nechybí. Tereska měří 170 cm a jejím snem je být zdravá, šťastná a plnit si své dětské sny. Jedním z nich je stát se vítězkou Miss České republiky, tak ji budeme držet palce, aby se jí to povedlo. To byla Tereza Žáková s číslem 1. No ale je tady také dívka s číslem 2, Nikita Kotová. Má tady Nikita také někoho? A jo, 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 je tady taky Kotová, jo. Nikito neměla daleko, je z Prahy, měří 170 cm. Jejím snem je mít jednou vlastní firmu na absolutní kosmetiku a propagovat zdravý životní styl. Řídí se životním motem, cesta je cíl. A je bez znamení lva. Dámy a pánové, to byla dívka číslo 2, Nikita Kotová. S trojkou se nám představí Aneta Lelková. Anetka je z Českého Meziříčí, měří 168 cm a jejím snem je stát se úspěšnou podnikatelkou v kosmetice a být vzorem pro ostatní lidi. Je ve znamení Panny a její motto je zdravé sebevědomí a sebeláska jsou klíčem ke štěstí a má pravdu. Aneta Lelková. A přivítejme dívku číslo 4. Jmenuje se Kateřina Hežmánková. Kateřina to také neměla daleko, je z Prahy, měří 165 cm. Jejím snem je stát se ochráncem lidské a tropické biodiverzity. Řídí se motem jednej s lidmi laskavě a s úctou. No a mé oblíbené znamení ví. Přátelé, dívka s číslem 4, Kateřina Hežmánková. S číslem 5, ale už přichází Markéta Lutovská. Velký potlesk pro Markétku. Přijela až z Plzně. Měří 168 cm a jejím snem je stát se penoložkou. Každý svého štěstí strůjcem. Tak zní moto, kterým se v životě řídí a je ve znamení raka. To byla dívka s číslem 5, Markéta Lutovská. A je tu šestka, Denisa Pazderová. Denisa je z Mostu, měří 170 cm, jejím snem je po dokončení vysoké školy pracovat v terapeutické poradně a prožít život ve zdraví pomoc rodiny, přátel a milujícího partnera. Řídí se životním motem, chovej se tak, jak chceš, aby se vůzí chovali k tobě. No, a Denisa je kozorok.
Dámy a pánové, dívka s číslem 6, Denisa Pazdrova. Přichází také dívka s číslem 7 a jestli ta sedmička bude šťastná, to se uvidí dnes v 17 hodin při vyhlašování finalistek. Je to Martina Hudečková. Martina pochází z Brna, zástup Moravy, měří 173 cm a jejím snem je stát se úspěšnou podnikatelkou a být v životě hlavně šťastná. Je ve znamení vodnáře a její motto, kterým se v životě řídí, zní nesuť knihu podle obalu. A osmička Anne-Marie Liběrová. Třída Marie je z Prašovy, který ještě měří 173 cm. Jejím snem je stát se speciální pedagogičkou a pomáhat dětem, které pomoc potřebují. Životní motto, jdi tam, kam tě zavedou tvé sny. Znamení. Není pany. To byla dívka s číslem 8, Anne-Marie Liběrová. No, už se nám připravuje také semifinalistka s číslem 9. Přichází Monika Vohnoutová. Monika přijela ze Semil, měří 173 cm a jejím snem je stát se moderátorkou. Tak možná tady mám svoji nástupkyni. Všechno, co se nám v životě děje, má svůj důvod. Tak zní její motto, kterým se v životě řídí. No a Monika je ve znamení Berana. To je dívka s číslem 9, Monika Vohnoutová, velký potlesk. A já už vidím číslo 10, Nikol Součková. Tak tady jsou přátelé celé nespětíne. Jsem zmínil, odkud Nikol je, takže nespeky. Je tady pořádný kotel teda. Nikol měří 174 cm. Jím snem je stát se skvělou zdravotní sestrou a pomáhat lidem. Životní motto, užívej si každého dne, protože nikdy neví, co se stane a je ve znamení ryb. Tak a už tady máme 11. A to není nikdo jiný než Aneta Jarská. Anetka přijela z Netěše, měří 175 cm. A další takový sen, stát se moderátorkou. My tady máme moderátory. Žij přítomností, sní o budoucnosti, uč se minulosti. Tak zní motto, kterým se v životě řídí. A Anetka je ve znamení Bach. To je dívka s číslem 11, Aneta Janovská. A poslední semifinalistou druhého kola semifinále Mistrovství České republiky je dívka s číslem 12, Kristýna Lačná. Nebylo lačný potlesk úplně, to je v pořádku, taky dobrý kotel. To je přátelé Česká lípa tohle, jo? Pozor! To je Česká lípa. Kristýnka měří 180 cm, jim se mě být šťastná a dělat šťastné lidi kolem sebe. Co už vidíme? Její moto je, vše je tak, jak má být. No a opět mé znamení, a to je znamení Víka. Pánové, poslední semifinalistka dnešního dne, dívka číslo 12, Kristýna Lačná. Dámy a pánové, to jsou naše krásné semifinalistky z České republiky 2021. Moje vystupy krásnou elegantní módka Vodivášková. A pokud i vám se módka líbila, podívejte se na Instagram Móda. Tady ještě moc krát čekají nás volné disciplíny, rozhovory a také promenáda v plavkách. No a závěrečné vyhlášení finalistek, které z těchto 12 postoupí. To se uvidí v 17 hodin. Postoupit mohou pouze 3. Tak jak správně teďka zmínila volné disciplíny, ty holky totiž nemůžou být jenom krásné, ale musí být také talentované. Proto volné disciplíny, na které bych vás rád, přátelé, pozval ve 13 hodin tady, protože to bude stát. Přesně tak, ladíme poslední detaily přímého přenosu.
kamery jsou nachystané a my čekáme, až dostaneme pokyn a můžeme začít s tanečním vystoupením a budeme to tady celé roztancovat. Ne teda my dva, ale a naše semifinalisty. Máš samozřejmě ráda kokos? Kokos nemám ráda. Nemáš? Nemám. Chtěl bych si sedla do toho kokosu. No. To já nemám čas bohužel sedět ani. Když si někomu říká, že spad z kokosu, tak ty by si mohla vypadnout z kokosu. Tak nasazení ještě ten kokos, ale nejím ho. Co? Nejíš, ne? Nejím kokos. Jenom nejím. Na něm sedí, dobře. Ale mě pokvapala teda. No, hele, je to docela už dlouhý, ale já si myslím, že tady diváci se mají líp, protože jsou krásně ve vodě, užívají si tady drinky a mají to takový všechno jako lepší než my teďka, viď? Když my taky co. Ale dost řečí, pojďme to tady pořádně roztancovat. Přichází naše semifinalistky druhého semifinálového kola Miss České republiky 2021 společně s Valerií Matějkovou. Příjemnou zábavu! Jdeme na to! Pojď, rozjít to! Dáme jako hrabit takový nějaké, pojďme!
Můžeme klidně tlačit na vodě. Tak pozor, to je adep. Ježiš. Wow. Dobrá práce. Teda tady to jede. Tady to jede. Kristýnko, vytáhně. A jenom chápete. Kristýnko, vybuju, že jo? Je to tak? Robíku, já si myslím, že by tě tady závidí každý chlap. Samá babovka tady kolem tebe. Ještě si vlastně vyhrál. Vlastně vyhrál dnešní soutěž. Tak já ti nevěřu za to pití, jo? Chceme si tam vyhrát na to. Jo, tak jo. Tak vaříme a já jdu pro drink. A to si tuhle chvíli mě projde celý těm mráz, když slunce jí svítí na tvář. Holka, o který se ti zdá, se to štěstí můžu mít já. Yeah.
zakousne do tváře. Dámy a pánové, dívka s číslem 1, Tereza Žáková, pod face podpořit, měříme decibely právě teď! Tak a je tady dvojka, Niki Tichotová! Niki! Niki měří 170 cm, její míry jsou 84, 60, 86. Nejvíce dokáže rozesmát vlastně vše, protože se učují na čímkoliv. To je úžasné. Super. Tak číslo 1. Tereza Žáková měla 99,5 decibelů. Číslo 2. Aneta měří 168 cm. Její míry jsou 82, 62, 88 a nejvíce je rozesměje dobrý vtip. A teď podpořme Anetu Lelkovou. No pojďme, podporujme. Aneta měla 96,1 decibelů. Tak a je tu dívka s číslem 4, Kateřina Hermánková. Kateřina měří 165 cm, její míry jsou 78, 59, 89. Nejvíce je rozesměje naprosto hloupý vtip a pojďme měřit. Jste připraveni? Tak měříme. 3, 2, 1, teď, jak se vám líbí? Přátelé, to byla tíčka z čísla 4, Hermánková, která se honosí 99,4 decibely. Děkujeme. Také ale dívka v čísle 5 a tou je Markéta Lutovská. Markéta měří 168 cm, její míry jsou 82, 60, 80 a nejvíce je rozesměji. Denisa měří 170 cm, její míry jsou 86, 60, 87. Nejvíce jí rozesměje parta přátel a také domácí Mazlíček Eridii. No, a jak se vám líbí Denisa? 3, 2, 1, teď! Takže Denisa 84,2. Přichází nám také sedmička a to je Martina Hudečková. Měří 173 cm, její míry jsou 79, 61, 79 a nejvíce jí rozesměje její přítel a trapné situace. Jdeme podpořit Martinu Hudečkovou. 3, 2, 1, teď! Anne-Marie Lingerová, dívka s číslem 8. Anne-Marie měří 170 cm, její míry jsou 84, 61, 82. Nejvíce jí rozesměje, když ji někdo zlechtá. No a pojďme hodnotit, přátelé, 3, 2, 1, teď! Jak se vám líbí Anne-Marie? Pojďme si představit také devítku, Moniku Bohnoutovou. Monika měří 173 cm, její míry jsou 89, 67, 97. No a nejvíce ji rozesměje její pejsek. Tak a teď podpoříme devítku. Ještě jednou podpoříme devítku, Moniku. Moniku Bohnoutovou právě teď. Tak naměřili jsme 88,4 decibelů. A je tu dívka s číslem 10, Nikol Součková.
Měří 174 cm, její míry jsou 84, 67, 93. Nejvíce jí rozesměje její pubertální bratr a já. Takže přátelé, jdeme na to. 3, 2, 1, teď! Číslem 11. Mám zelený uši. Dívka s číslem 11. Aneta Janovská. Anetka měří 185 cm a její míry jsou 86, 60, 86 a nejvíce jí rozesměje dobrý tip a její přátelé. Tak a teď to ještě jednou zopakujeme. Takže 11. Aneta Janovská. Dívka s číslem 12, Kristýna Lačná. Kristýnka měří 180 cm, její míry jsou 80, 60, 89. Nejvíce jí rozesměje její rodina, přítel a kamarádi. No, jsme připraveni? Jdeme hodnotit 3, 2, 1, teď! Kristýna má 100,5 decibelů. Dámy a pánové, naše semifinalisty pořádně prohlédnou a tentokrát společně. To jsou oni. Tak a pojďme udělat maximálku, začneme znovu měřit a pojďme všichni najednou, jo? Já to odstartuju, měříme a uděláme dvě kila všichni, jo? Takže na tři, 3, 2, 1, finále přes České republiky v Plavkách. Toto kolo bude opět náročné, protože, jak vidíte, všechny dívky jsou nádherné a bude velice těžké vybrat další tři postupující semifinalistky do toho rozjetého vlaku finálového z České republiky. Máme tam tři pasažérky, to jsou dívky, které postoupily v prvním kole semifinále z Debacle Palace. A další tři dívky doplní při dnešní vyhlášení. Přesně tak, je to tak, Michale. A vyhlašovat budeme za malý okamžik. Můžete... Tak přátelé, tady je vidíte naposled. To jsou naše semifinalistky druhého kola semifinále národní soutěže krásy Miss České republiky. Jak se vám líbí? Pojďme si ukázat semifinalistku s číslem 1 a to je Tereza Žáková. Její míry zní 88, 65, 90 a nejvíce jí v životě rozesměje její 8měsíční bratranec, který se jí pokaždé, když ho chová, zakousne do tváře. To byla dívka s číslem 1, Tereza Žáková. A je tady také dívka z čísla 2, Niky Tichotová. Niky měří
170 cm, její míry jsou 84, 60, 86. Nejvíce jí rozesměje vlastně celkově vše, protože se uculí nad čímkoliv. A to máme rádi optimisty a tou je dívka číslem 2, Nikita Chotová. Takže také přichází Aneta Lelková. Aneta měří 168 cm, její míry jsou 82, 62, 88. No a nejvíce ji rozesměje dobrý vtip a její přátelé. Má tady někoho, Kateřina taky, má tady nějaké fanoušky, co? Ano, ano. Kateřina měří 165 cm, její míry jsou 78, 59, 89. No a Kateřinu nejvíce rozesměje naprosto hloupý vtip. To bych měl u Kateřiny asi úspěch. Přátelé, to byla Kateřina Hezmáková, dívka z číslem 4. A tleskáme, tleskáme. Číslem 5 právě přichází Markéta Lutovská. Markéta měří 168 cm, její míry jsou 81, 60, 87. No a nejvíce ji rozesmějí její přátelé a dobře strávený čas s nimi. Ještě jedno velký potlesk pro dívku s číslem 5, Markétu Lutovskou. A už je připravena vysmátá šestka Denisa Pazderová. A tady také děti se nějaké fanoušky. Ano. Denisa měří 170 cm. Její míry jsou 86, 60, 87. A nejvíce jí rozesměje partia přátel a také domácí mazlíček Rinji. To byla dívka s číslem 6, Denisa Pazderová. Sedmičku hrdě nosí Martina Hudečková. Martina měří 173 cm, 79, 61, 79, tak zní její míry. No a nejvíce je rozesně její přítel a trapné situace. Pojďme teď pořádně pozbudit dívku s číslem 7, Martinu Hudečkovou. A ještě jednou se vám plné kráse ukáže společně. Já tady vidím toho kotle, která v té vodě, že požili bych se o něm otočili, která hodně. Tak, to je výhled, vidíte pánové. Teďko, vidíte, hlupy, sluníčko, voda, paráda, krásný letní den, pak vám z Praha. A my jsme celý den s vámi. Měli jsme plochý program, viděli jste módní přehlídku, viděli jste spoustu volných disciplín a zároveň také rozhodnávět na jedničku. No a také samozřejmě promenát v plavkách. Ale my jdeme do finále. Je to tak? Je to tak. Vůbec se mi do toho nechce, protože postoupí do 19 Nikola Tokiová, která bude předávat šerpu, dále také vítězka, aktuální vítězka Miss České republiky 2020 Jana Kroidlová, která nám předá korunku a Miss Naděje České republiky 2020 Kristýna Hyska, která předá nádhernou vidičku a dárky. Jdeme na to, když připravený vyšel. Jak ti to mám říct, no? No jsem, no, musím. To srdce slyším, jak ti hrozně klepe. Už to tady jde opravdu do tvého. No. Dámy a pánové, v tuto chvíli vyhlásíme čtvrtou postupující semifinalistku do finále Národní soutěže krásy Miss České republiky. Je to pro dnešek třetí místo a pro dnešek první postupující dívka. Tak jdeme na to. Takže já jdu k vám.
máme to tady spolu. Takže dámy a pánové, nebudeme to dlouze protahovat. Třetí místo dneska. A dnes první postupující dívkou do finále Miss České republiky se stává dívka s číslem 1 Tereza Šéfová! Vítězka Miss České republiky 2019 Nikola Kokyová. Emoce pracují, dneska má slze na krajíčku. Korunku předává Jana Krojdlová, aktuální vítězka krásy Miss České republiky 2020. A květinu a dárečky od Brazilky Ratin předává Kristýna Hyská, Miss naděje České republiky 2020. Tohle je první postupující finalistka Tereza Žáková. Čtvrtá dívka, čtvrtá finalistka, protože už tři máme z prvního kola. Tak. No ale my jdeme pokračovat samozřejmě. Vyhlásíme si druhé místo. Takže já zase poprosím opět Nikolu Kokyovou, Miss České republiky 2019, aktuální vítězku Miss České republiky 2020 Janu Krojdlovou a Kristýnku Hyskou, Miss naděje České republiky 2020, které budou předávat ceny naší druhé postupující finalistce. No, takže přátelé, nejsme na pokumací, máme pouze dvě místa pro dnešek a jdeme si vyhlásit to druhé. Na druhém druhé místě. Místo. Druhé místo. Já bych je tam poslal všechny, ale bohužel to nejde. Bohužel. Místa jsou jenom tři, momentálně už tedy jenom dvě. Takže jdeme, přátelé, dnes druhou postupující semifinalistkou do finále Miss České republiky se stává dívka s číslem 7 Martina Hudečková! Martina Hudečková, druhá postupující, nyní už finalistka České republiky. Nikola Kokyová, vítězka Miss České republiky 2019, předává šerpu, korunku, předává aktuální vítězka krásy Jana Krojdlová, Miss České republiky 2020. No a Miss naděje Kristýna Hyská předává dárečky a krásnou květinu. Vidím tady obrovské emoce, protože to je opravdu úžasná věc, co se právě stala. Holkám ta pouť ještě nekončí. Holkám to vlastně teďka začíná. A budou v rámci finále navštěvovat různé akce, budou fotit, chodit přehlídky, dávat rozhovory novinářům. Pro ně začíná teďka obrovská pouť. Modelkovský svět se jim zkrátka otevírá a bude toho hodně. Nicméně ještě jedno místo nám stále chybí. Poslední místo dneska. Jsme v úplném finále tohoto semifinále. Já bych od vás rád chtěl slyšet, který číslo má postoupit. Kdo má dneska vyhrát? 10! Kdo to má být? 10! 7, ta už tam je. 4. 2. No, typu je tady hodně. Bylo to velice vyrovnané. Ale už, přátelé, pouze... Nebe do tuhého. Pouze jedno místo. Poslední místo. To místo je zároveň dnes to top, protože to je vítězka dnešního dne. Zároveň a... poslední postupující finalistka ano. Druhého semifinálového kola Miss České republiky 2021. A tak budeme znát už polovinu našich finalistů. Tak jdeme na to. Musíme to vyhlásit, nedá se nic dělat. Dámy a pánové, vítězkou dnešního semifinálového dne, zároveň šestou finalistkou, se stává
dívka, pozor, dívka s číslem. Protože všechny dívky mají číslo, takže dívka s číslem. Dívka s číslem, které se mně moc líbí, protože to je číslo... 9! Wow! Je to tady! Vítězka dnešního semifinálového kola Miss České republiky 2021. Niki Tichotová, dívka s číslem 2. Moukejte šampoňské! Šerpovu předává Nikola Kokijová, korunku opět Jana Krojdlová, Miss České republiky 2020. A korunku, pardon, květinu a dárečky předává Kristýna Jiská, Miss Naděje České republiky 2020. Já poprosím, aby se k vítězce přidalo druhé a třetí místo. Holky, pojďte za námi. Nevadí, to vůbec nevadí. Teďka už je všechno jedno. Holky, jste tam, jste ve finále, chápete to? Jste ve finále národní soutěže krásy Miss České republiky. To je obrovská věc, obrovská chvíle. Tohle jsou nové finalistky Miss České republiky 2021. Právě se jim otevírá brána do světa modelingu. Čeká je spoustu akcí, přehlídek, focení. Zkrátka, plná cesta kariéry a Miss. Jak říkáš, ale přátelé, nebylo to dnes vůbec jednoduché. Skutečně... Byla to bomba, já už radši takhle povzdálí, protože ty jsi vlastně ta boxerka, takže já bych ještě nedostala, já jdu ještě za tebou, protože... Já ještě do toho vstoupím, odetřel, ale ty jsi vlastně sundala, to jsme jenom kautovala, ale to vypla. Chudá kluk teda, to ještě nemusím podpořit to, co jsi říkala, protože opravdu partner to dál neskutečně dneska. No a ještě se zeptám, druhé místo Martina Hudečková, tak jak ty to dále vidíš? Budeš dále na sebe pracovat, jak se cítíš? Těšíš na celé to finále, na celý ten průběh? Těším se moc a budu na sebe pracovat, když je to teda přítel dovolí. Musí dovolit, teď už nemá na výběr. Děkuji moc, to je úžasný, to nepopsatelné. Velice gratulujeme. Tohle jsou vítězky dnešního druhého semifinálového kola Miss České republiky 2021.